Ahoj, vítejte u dalšího vydání magazínu Rock Fun. Dneska tady nebude celá kapela, bude tady jenom jeden člověk, kterým je Miloš Majer, velký bubeník český. Miloši, ahoj. Čau. Tak Miloši, ty jsi vlastně jediný člověk z kapely Dimitri, který ho můžem ukázat na kameru, protože se masku bereš jenom někdy, nebo ji odkládáš, takže to je jediná tvář z Dimitri, přátelé. Ale kromě toho, že hraješ v Dimitri, tak ty hraješ jako bubeník v mnoha projektech a seskupeních. Řekni nám, kde všude ti lidi můžou vidět, s kým všude hraješ. No, tak momentálně to jsou teda ty Dimitri, jak jsi zmínil, teď jsme tady ve studiu Faust v Davicích v Praze, kde zrovna natáčíme novou desku. I ta maska vlastně má nějaký důvod, teda, že ji nenosím furt, není to, že bych chtěl být za každou cenu vidět, ale hraju vlastně, dá se říct, hodně takovým náročným energickým stylem. Takže v té masce je fakt hodně bezvadně, když se potíš a hraješ. Letní festivaly jsou super asi v tomhle. Právě, no, takže já s ní většinou začnu hrát, třeba nějaký 3-4 pecky, pak je sundám, odložím je a zas na závěry nasadím. Jinak teda ty projekty, dál teďka hraju s Kamilem Střihavkou a Leaders, tam už hraju docela taky dlouho, hraju s Michalem Pavlíčkem v jeho triu, v kapele Noid a pořádám svoje bubenické akce, jak formou workshopu, tak formou takový bubenický show, který jsem nazval Drum-in Syndrome. Tam bych ještě předbíhal, k tomu se určitě dostaneme trošku blíž, ale ty jsi hrál i v BSP vlastně, když byla taková obnovená jakoby kapela BSP znova. Jak se s tomu dostal? Jak se dostane člověk k takovýmhle muzikantům, jako je Kamil Střihavka, BSP, Michal Pavlíček? Tak BSP, oni chtěli udělat comeback, mě bylo asi 19 let v té době. A předchozí bubeník, který hrál s Kamilem Střihavkou v jeho tehdejším projektu Voodoo, to byl Roman Lomtadze, tak mě doporučil do tyhle kapely, do BSP. Oni dělali, dá se říct, konkurs, který tenkrát probíhal v Rock Café. Nemůže se tam dostat v podstatě jako dokoliv, každý bubeník, ale vytipovali si šest hráčů, kterým dali na naučení 3 písničky, asi 14 dní před tím konkurzem. Tam se to zahrálo, každý si přivez svoje bubny, aby vlastně i viděli, aby se cítil dobře ten každý ten bubeník. A tenhle ten konkurz jsem teda vyhrál. Potom jsem hrál nějaký 3 roky teda v BSP. Vydali jsme DVDčko z Retro Music Hall v Praze a potom se to rozpadlo, vzal si mě jak ten Michal do kapely, tak Kamil Střihavka. Jaký to je takhle střídat jakoby žánry? Ty hraje s Dimitri poměrně tvrdý věci, Kamil Střihavka, i když je to rocker, musíme říct, to je jasný, tak úplně tak tvrdý rocker zase není, ten řekněme, že má spíš takový jako volnější tempo, tak jaký to je, je to spíš příjemnější to střídat, anebo se musíš trošku jakoby adaptovat, zvykat si na to na těch koncertech? Tak mým cílem vždycky, když jsem cvičil na bubny, už ještě než třeba jsem se dostal do těch BSP, tak mě fascinovali bubeníci, nebo bubeníci, kteří hráli v několika projektech různý žánry, a mým cílem bylo dokázat to, abych mohl zahrát na ty bubny co nejvíc žánrů, stylu, abych se dokázal adaptovat na různý kapely, aby když mě někdo zavolá, pojď mě natočit desku, hrajem třeba pop, tak abych byl schopný to zahrát, nebo když zavolá potom někdo, hele, my hrajeme death metal, pojď s náma zahrát koncert, tak abych byl vždycky schopný a schopnej tohle z toho všechno odehrát, to je vlastně ten můj cíl, proč cvičím na ty bubny, ale zároveň mě to i baví mě, že třeba hraju jeden den koncert s Michalem Pavlíčkem, kde hrajem až jazzový doprovody, kdy vlastně hrajem hodně pocitově, je to hodně o vnímání ty hudby, hlavně ty jeho kytary, kdy on vlastně dokáže vyprávět, dá se říct, ty příběhy vlastně tím svým zvukem, že v tomhle je hodně jedinečný a i vlastně to on vyžaduje po mně a po basistovi, aby jsme ho v tom podporovali, v ty dynamice, jsou tam místa, kdy hrajem potichu, že se bojím pomalu zahrát
dát na činel nebo něco šustnout, abych ho nerušil, tak jsou tam pasáže, kdy do toho všichni třískáme. Taková jakoby scénická hudba. Přesně tak, říct, no. A baví mě to, že potom druhý den hraju s Dimitry, potom na koncert, kde zase to je úplně o něčím jiným, kde je to od začátku do konce o ty energii, kde to prostě, dá se říct, klupáková muzika, metalová, jasně. Hrát co nejvíc tvrdě, energicky. Tam se trošku vyblbneš s Dimitry. Přesně tak. Ale nemotá tak. Se ti to, když hraješ v tolika projektech a přijdeš na koncert, tak nemusíš si říct, hele, dneska hraju s Noidem, nebo vlastně dneska hraju se Střihavkou. Nemáš s tím problém třeba někde si vzpomenout na některé pasáže, který jsi hrál minule jinak třeba, jasně. nebo hraješ jako to furt stejně? Tohle mě ani jako problém nedělá, že jakoby nějaký pamatování těch skladeb. Spíš občas teda zapomenu, že se třeba až ten den, když nastoupím do ty dodávky, tak se dozvím s tím hraju ten den, podle toho, co tam vidím za spoluhráče. Tak to už se mě párkrát stalo. I někdy jako zapomenu, kde hrajem a tak. Ale to mě jako baví, to takhle střídat. Samozřejmě je to vždycky úplně něco jiného hrát prostě tam a tam. A to zase se nemusíš dělat hlavu s tím, že nevíš, kde se hraje. To se stává i lidem, kteří hrajou v jedné kapele třeba. No, víš? To je náš dnešní host Miloš Majer, skvělý bubeník z mnoha českých seskupení a kapel. My se teď podíváme na trochu toho tvýho bubenického umění.
Jsme zpátky v Davidském studiu Faust, nahrávacím studiu, kde s námi dneska v Rockfanu je náš host Miloš Majer, bubeník z mnoha českých skupin a formací, ať rokových nebo i těch méně rokových. Miloši, řekni nám, jak se vůbec začal s bicíma, jak ses vůbec dostal k bicím, úplně poprvý třeba? No, já pocházím, dá se říct, z hudební rodiny. Můj táta učí v hudební škole v Hronově, odkud pocházím, tak tam učí dechové nástroje, má tam dechový orchestr. A mě už od malička vlastně ty bubny fascinovaly, už jako úplně malý dítě jsem vždycky koukal na bubeníky, jak tam hrajou prostě ty polky a valčíky a jak chodil jsem prostě s mámou vždycky na 1. máje v tom průvodu hnedka za bubeníkama. A nejdřív jsem teda začal hrát na klavír v 6 letech a asi v mých 10-11 jsem přešel bubnům. Takže v těch 10-11 letech se to tak jako zlomilo a ten klavír, na který bys dneska mohl lovit ženský, takový to je romantický, tak si vyměnil za bicí a lovíš rockerky. No, já můžu něco zahrát. Můžem pak zkusit, co se pamatuješ z těch prvních lekcí. Vzpomínáš si třeba na svoje první bicí, taky jsi se vyráběl z nějakých kbelíků, anebo jsi rovnou šel koupit prostě bicí do obchodu? No, tak první bubny byly ještě vlastně než ještě třeba v nějakých mých 7 letech, tak byly polštáře a různý hrnce, vždycky, když moje máma vařila v kuchyni. Slabší děti sousedů taky možná ne. No, ne, já jsem byl hodný dítě. Paličky byly, vařečky, ale jinak teda ty první opravdový bubny byly samozřejmě amátky, co jiného. Měl jsem je v dětském pokoji, vždycky po každém hraní jsem sbíral ty šrouby, protože se úplně rozpadaly, samozřejmě to byla úplně levná sada, vždycky jsem koukal na ty videa z těch slavných kapel a přál jsem si mít ty velký bubny Babel, na tom obrovském pódiu. Přesně tak, s 15 přechodama, 20 činelama. Tak to jsem vždycky sněl. Potom jsem si samozřejmě koupil lepší bubny, takhle postupně. Vždycky ta kvalita samozřejmě narůstala. Až teďka můžu říct, že jsem naprosto spokojený se vším, co mám. A ani bych to neměnil. Ale vždycky to musí přijít postupně, no. Není to tak, že bych v 10 letech měl hnedka sadu prostě za 200 tisíc. To má samozřejmě málo kdo. A ty jsi v podstatě teda začal jako bez samouk, i když, jak jsi říkal, tak ta hudební průprava v rodině byla. Ale ty jsi samozřejmě studoval ty bicí, že? Tak řekni nám něco o tom studiu. Kde jsi to studoval vůbec? Jak se studují bicí? Takže nejdřív samozřejmě jsem začal po těch hudebních školách jezdit, když jsem byl malej. A v 15 letech jsem šel do Prahy na konzervatoř, na státní. Což znamená, že jsem musel hrát i vážnou hudbu, protože je to klasická konzervatoř, takže vedle ty bicí soupravy jsem hrál i na vibrafon, marimbu. Hrál jsem prostě v orchestru symfonickém na triangle, na velký buben, takže vím, co to je čekat prostě 3/4 hodiny na to jsem se chtěl zrovna zeptat, s tím trianglem, jestli na to je to cinknutí. No, stalo se ti třeba někdy, že jsi na to zapomněl, kdy máš udeřit? No, stalo se mi třeba, že jsem měl udeřit víckrát, ale po první ráně se mě ten triangle takhle roztočil a už jsem měl co dělat. Těžko se to nahánělo. No, zajímavý. Ty dneska vlastně v těch začátcích pomáháš i klukům, kteří chtějí hrát, nebo i holkám možná. Asi bubenicím třeba, jestli jsou nějaký takhle v tvých řadách těch tvých žákyň. Tak ty pořádáš vlastně ty workshopy, semináře, tak trošku nám řekni, co se tam ty lidi můžou naučit, jak to probíhá ten seminář. Tak já jsem ty workshopy taky začal už dělat před pár lety. Začal jsem to dělat proto, protože mě oslovili třeba lidi z nějakých firem tady hudebních, který prodávají ty nástroje. Zprvu jsem to vždycky dělal třeba s basgitaristou, který mě doprovázel, nebo potom před 3 rokama jsem jezdil s gitaristou. Občas mě i třeba oslovili nějaký lidi, který já jsem doprovázel na jejich workshopech. Zajímavý určitě bylo, když jsem hrál s basgitaristou Reggie Wortim, což je muzikant, který hrál, který hrál třeba s Tinou Turner a Sinéma. No a asi před nějakým 1.5 roku jsem se rozhodl, že si udělám vlastní takový bubenický projekt, který jsem nazval Drummond syndrom.
je to kapela, dá se říct, ve který jsem ale jenom já, takže je to moje nejoblíbenější kapela, protože se tam s nikým nehádám, můžu si dělat, co chci. A ne se za jedny prachy. Přesně, to je... přesně tak, s nikým se nemusím dělit. Ne, ale udělal jsem to sám i proto, protože jsem natočil nějaký desky, jak třeba s Michalem Pavlíčkem nebo tady s Dimitry, který jsem chtěl i zahrát takhle, i takhle jakoby na těchto svých akcích, aby ty lidi třeba mohli vidět, jak to hraju, mohl jsem tomu něco říct. Takže já si ty kapely vždycky pouštím ze základu, který mám připravený, plus hraju i skladby, které jsou speciálně napsané pro tyhle ty moje akce od mých kamarádů, muzikantů. Já jsem vlastně loni udělal celý turné tohohle Drumin syndromu, kdy jsem udělal nějakých 30 workshopů po celé republice. A později jsem to začal i vlastně předělávat do formy neworkshopu, aby to bylo zajímavý i pro normální lidi, aby vlastně, dá se říct, jsem z toho mohl udělat takovou bubenickou show. Takže jsem to zahrál i na některých hudebních festivalech. Řekněme ještě, jaký je o to zájem takhle mezi českýma, řekněme třeba i dorostencema. Dneska je spousta lidí, kteří jedou ty synťáky a jedou to v počítačích a ty bicí jsou tam jenom nějakým tlačítkem. Je hodně velký zájem, je hodně bubeníků nadějných tady v Čechách? Tak já to musím zaklepat, že celý to turné si myslím bylo úspěšný, že na to chodilo dost lidí a všiml jsem si právě toho, že na to chodili i nebubeníci, že na to chodili lidi, který mě znají z těch kapel, ve kterých hraju, a právě proto jsem to chtěl udělat i formou právě toho neworkshopu, aby to i pro ně bylo co nejvíc přístupný a zajímavý, aby ty lidi prostě si u toho mohli vlastně i zapařit a vlastně užít si to. Ve škole prostě, škola hrou. Přesně tak, řekněme, přesně tak. Takže já to teďka jezdím takhle formou vlastně dvou akcí, jak ten workshop, tak i prostě formou ty bubenický show. No tak to je Miloš Majer, náš velký český bubeník. My se jdeme podívat na další video a za chvilku jsme zpátky s Rockfanem. Yeah!
Zdravím už po třetí dneska z Davidského studia Faust všechny příznivce rockové muziky v našem pořadu Rock Fan. Dneska je pořád naším hostem Miloš Majer, skvělý český bubeník, který nejenom v Čechách už má, co si myslím, velký věhlas, ale už i v zahraničí se tady Miloš provařil. Tak pochlup se, kde si hrál v zahraničí. Ty jsi byl v Holandsku, že jo, i ve Španělsku. Tak povídej trošku něco z cizích krajů taky. Jo, tak to Holandsko a Španělsko je samozřejmě pro mě asi takový největší nějaký úspěch, dá se říct. Nejdřív bylo Holandsko, to je asi 2 roky nazpátek, konal se tam bubenický festival, na který mě pozvali, protože mě viděli na YouTube, na nějakých videích. V tom Holandsku to byl festival, kde hráli hlavně bubeníci z Holandska a Belgie. Já jsem tam byl, dá se říct, jedinej, kdo tam byl mimo tyhle země. A musím říct, že jsem byl strašně nadšený z toho ohlasu, co to tam mělo. Tak kvalita se chválí sama, to je jasný. to je zas. Ale asi jakoby největší akce byla v září loňského roku ve Španělsku ve městě Logroño, kde se koná každý rok festival La Rioja, Drumming Festival. A to je vlastně jedna z největších bubenických akcí na světě. Bylo to tam v hale asi pro 6000 lidí a ty bubeníci, co tam hráli, to byly prostě světové špičky. Byli to bubeníci, který já sám obdivuju, kterým já hraju na bubny, takže být s nima v jedné šatně na jednom pódiu, to bylo neskutečný. No. Takže vlastně já, když jsem tam přijel, v noci ráno jsem šel na snídaní v hotelu, sednul jsem si a najednou jsem viděl, jak jde naproti mě Ray Luzier, bubeník Storn. Vedle u stolu sedí Tony Aldridge, bubeník, který hrál s Ozzy Osbournem, s Whitesnake. Klepaly se ti nohy trošku, když jsi šel. Samozřejmě to bylo jako neskutečný. Dál tam byli bubeník Chris Coleman od Prince, byl tam bubeník od Chakery, Chris Adler, který hraje s kapelou Lamp of God. Jo, takže těch bubeníků tam bylo fakt neskutečně hodně těchto z těch zvučných jmén. Měl jsi trému třeba, když jsi pak šel hrát? Věděl jsi, že ty lidi tam někde prostě jsou třeba v té tmě nebo sledují tě? No, tak jako vyloženě trému asi ne, ale byl jsem samozřejmě strašně motivovaný, že to tam chci co nejvíc úplně rozsekat. A musím říct, že i ty podmínky toho festivalu byly na úplně skvělý úrovni. Mě vlastně 3 týdny předtím přišel mail s dotazem jenom, co používám za bubny, začínali. Já jsem to tam všechno vyjmenoval a když jsem přijel, tak to tam všechno přesně bylo. Měl jsem tam místního technika, který mě to všechno pomáhal postavit. Já jsem mu jenom řekl, že bych chtěl místo tohle činil třeba jiný, tak on to hnedka zařídil. Jo, takže ta úroveň byla úplně neskutečná. Bylo tam obrovský pódium, na kterých stály bubny všech těch bubeníků, bylo nás tam kolem 10, každý tam teda měl tu svoji soupravu a každý měl 15 až 20 minut na svoje hraní a na závěr potom jsme hráli všichni úplně dohromady. No tak to muselo být velký. No a bylo to fakt jako skvělý, když jsem dohrál potom, přišel jsem do ty šatny a všichni za mnou začali chodit tyhle ty bubeníci. A to bylo fajn a i bylo skvělý je poznat takhle osobně, zjistit, že to jsou skvělí lidi, že si na nic nehrajou. No a potom je samozřejmě smutný, potom když hrajete někde tady v Čechách, třeba někde můžete potkat nějakého člověka, který v podstatě zvukař, moc který si přinese jeden mikrofon na celý bicí. Začne vám potom říkat, jak to všechno má být, ale to jako nechci nikoho pomluvat, to v žádném případě. A tak děje se to, my jsme malá zemička a tady ty lidi samozřejmě do všeho všichni vidějí, ale některý z nich je pravda, že třeba nebyli ještě ani za vedlejší vesnicí. Jasně. Ale tak samozřejmě asi tohle je i v jiných zemích, jako že takový určitě lidi jsou všude, každý je nějaký. V Rusku to ale, je třeba. Ale je fakt skvělý zjistit, že ty lidi, který fakt jako něco dokážou, který hrajou takhle na velký úrovni, tak nemají potřebu jakoby mít z něčeho mindrát nebo si něco dokazovat. To je takový pravidlo, ono i na tobě je trošku vědět, že nejsi jako úplně masírka zrovna, víš, že já vždycky říkám, že opravdu vědět, že ty lidi, kteří opravdu něco zvládli, něco mají za sebou, samozřejmě za tím je spousta práce, to na ně prostě, že se jenom narodí, bubnovat nebo zpívat nebo hrát na kytaru, většinou ty lidi bejvají takový jako
třeba introverti, takový trošku těžší, nebo to. Ale ty, aby jsme furt nemluvili taky jenom o těch tvých projektech, jakoby, kde jsi byl třeba přizvaný, jsme se bavili o těch kapelách, ty máš i vlastní projekt, nějakou kapelu, bavili jsme se o tom, pojď taky pohovořit, ještě udělali se reklamu taky vlastnímu jo, projektu. Ne, tak mimo všechny ty věci, o kterých jsem mluvil, mám taky skupinu, kterou jsem založil s kamarádem Michalem Skořepou, což je kytarista, který se mnou hrál před dvouma rukama na těch mých workshopech, ale on je mimo to i skvělý skladatel, hraje na klavír, zpívá. Zpíval třeba i jako alternace za Kamala Střihavku v Jesus Christ Superstar. Laťka vysoko nastavená, ne, takže a protože nás vždycky bavilo spolu hrát na těch workshopech, tak jsme si založili svůj vlastní projekt, který s náma v začátcích ještě zakládal Marek Harušťář, což je bas-kytarista, který hrál třeba v Krucipistu, nebo taky se mnou na těch workshopech. Teďka tam je už jiný bas-kytarista, protože Marek odjel do Anglie zkoušet štěstí a hraje s náma Jakub Rolník. Takže... Jaký žánr to je, tak abys to tak jako nastínil? Jste hodně tvrdý hoši, anebo je to takový prostě jako taková pohoda třeba, nebo to, co vás jako vysloveně baví v tu chvíli? Tak ono se do toho asi mísejí všechny ty vlivy, kterými posloucháme. Já mám rád, jak prostě tvrdší kapely typu Korn, tak i vlastně všechny ty vlivy, kde já hraju, vlastně, tak se tam můžou promítnout. Ten Michal hodně vyrostl na Nirváně nebo Alice in Chains, takže hodně ten jeho zpěv tomu přizpůsobuje, daj se tam vlastně, hodně tam mísí různý vokály, různý čtyřhlasy, pětihlasy a do toho je vlastně takovej ten tvrdý základ, ala třeba těch Korn nebo Avenged Sevenfold. Můžeme vás někdy vidět? Hrajete už, koncertujete nějak standardně? Zatím ne, zatím se snažíme zkoušet. Udělali jsme nějaký nahrávky, udělali jsme videoklip, který jsem ti přinesl a ono to je těžký teda skloubit se všema těma akcema, který my všichni máme dohromady, ale koncerty určitě plánujeme, někdy v srpnu, tam je první festival, na kterým si zahrajeme. Tak já doufám, že bude hodně, hodně úspěšný ten premiérový vlastně váš jakoby živý počin. Ještě mi řekni, ty jsi tak jakoby vytížený, takhle to vypadá, že v podstatě neděláš od rána do večera nic jiného, než obíháš ty kapely, workshopy a furt něčeho řežeš, jedeš. Děláš ještě něco kromě toho jakoby práci, co tě živí, anebo se dá uživit v Čechách prostě nějakým způsobem muzikou takhle? Tak zatím mám to štěstí, že se odjadživa živím tím hraním. Samozřejmě to taky přišlo postupně, nejdřív jsem musel brát, že od šefty prostě, co se namanulo v těch začátcích. Mám za sebou i 3měsíční třeba angažmá v cirkuse, kde jsem hrál prostě na budce, tam prostě s kapelou. Když ten akrobat jako už se chystá, tak děláš ten virbl, jo? Tam jsem se navířil nejvíc v životě. takže to všechno přišlo postupně a musím říct teda, že to takhle dělám. Je to samozřejmě těžký, musím hrát takhle ve víc projektech. Není to zatím na vilu s bazénem, to není zatím. Zatím je to spíš na malinkou chatičku někde na louce. No, my ti budeme samozřejmě přát, ať se ti daří nejenom finančně, ale samozřejmě taky umělecky, profesně. To byl náš dnešní host Miloš Majer. Velký český bubeník, když má, tak 170 asi 5. Tak my ti děkujeme, Miloši, za návštěvu, přejeme ti, ať se ti daří v tvý činnosti veškerý hudební, no a samozřejmě se pustíme tvůj další klip.